doplnit, opravit? Náležitosti volebních kandidátních listin stanovuje zákon, to znamená registrační místa na krajských úřadech měla provést v okamžiku, kdy byly předávány volebními zmocněnci kandidátní listiny kontrolu celé řady povinných údajů, které stanovuje zákon, mohli na místě vyžádat případné odstranění na první pohled patrných závad nebo scházejících údajů. Mají na to v podstatě ještě 4 dny, aby případně vyzvali volební zmocněnce, pokud zatečně naleznou některé závady, aby byly odstraněny. V okamžiku, kdy se předávají kandidátní listiny po zaregistrování Českému statistickému úřadu, tak my potom přidělujeme v registru volebních stran a kandidátů kódy, pod kterými dále už pracujeme s jednotlivými volebními stranami a s jednotlivými volenými kandidáty a provádíme kontrolu jednak v krajích, zda některý kandidát se nenachází na více než jedné volební listině a posléze v pondělí budeme provádět v Praze kontrolu, zda některý z kandidátů není nebo nekandiduje, není na více kandidátních listinách ve více krajích. Vrátím se k té lhůtě, kdy mohou být strany a hnutí oslovovány, aby doplnili nějaké údaje. Může to platit i z druhé strany? Můžou teď třeba některé strany a hnutí na poslední chvíli ještě v nějaké lhůtě změnit třeba čelo kandidátky nebo nějaké jméno, ještě tím pořadím zamíchat, anebo to, co dnes dali, je definitivní? Paragraf 32 zákona o volbách do Poslanecké sněmovny v části pro volbu do Poslanecké sněmovny parlamentu stanovuje, že po této sobotě už nelze měnit pořadí kandidátů na kandidátních listinách a nelze provádět žádné změny do složení kandidátních listin. Takže to uvažuji, že do soboty, pokud požádá volební strana, by ještě mohla takovou změnu, to znamená změnu kandidujících osob nebo pořadí kandidujících změnit. To znamená, že my bychom neměli za žádnou v tuto chvíli říkat, že byly podány definitivní podoby. Bakarko. Říkal toho zákona říká, že by ještě do soboty bylo možné požádat o provedení takové změny. Bakarko. Protože Bakino. v rámci SPOZ, pokud jde o pražskou kandidátku, tak na poslední chvíli nebylo známé, se kterým jménem v čele ji strana nakonec podá. To znamená, že pokud se některé strany a hnutí budou ještě dohadovat, budou něco měnit, tak do soboty opravdu můžou změnit i lídry kandidátek podle vašeho výkladu zákona. Máš pejska? Kde je pejsek? Kandidujících osob. Když se teď přehoupneme k tomu pondělí, kdy tady bude úplně definitivně jasno, jaké je pořadí jednotlivých kandidátních listin? V pondělí poledne bychom měli mít u nás přišel někdo. Dobrý den. Všechny kandidáty někdo přišel. Volebních krajů. Je tam někdo, Henny. Je tam něco. Někdo tam je. Je tam někdo, ano. Kandidující na těch listinách a pak zahájíme zpracování Baky, tam někdo, přišel někdo. Stran a kandidujících osob do toho registru volebního. Kdy strany dostanou čísla? Pokud je mi známo, tak státní volební komise by vy rošťáci malinký. Vy lumpíci? Vy jste rošťáci? A vy budete postupovat nějak, jak se dál budete připravovat? U nás přípravy samozřejmě probíhaly v okamžiku, kdy bylo seriózně zmíněno to, že by se mohly konat předčasné volby, protože jsme několikrát říkali, že by tam provést podobné práce připravit se na celostátní volby. Tentokrát to musíme stihnout za 2 měsíce, takže jsme prováděli všechny přípravné práce, zejména metodické organizační, které nevyžadovaly rozpočtové prostředky. V této chvíli už můžeme využívat rozpočtové prostředky, takže velmi usilovně probíhají všechny práce ve zhruba polovičních termínech. A to znamená co? Sestavování volebních komisí nebo testování taky technologií, zpracovávání výsledků a podobně? Už máme velice zkušený a zaběhnutý tým, který je rozdělen na jednotlivé specifické úkoly, takže souběžně probíhají práce na přípravě, na kontrole programového vybavení, současně pokud byly dokončeny práce na metodice, aktualizaci metodiky a připravuje se školení členů okreskových volebních komisí, souběžně probíhají další organizační, metodické a technické práce, takže těch prací je celá řada, musí probíhat současně, protože bychom to žádném případě nestihli. Ještě mi řekněte, kdy budeme mít v sobotu 26.10. výsledky. Je to obvyklá otázka a obvyklá odpověď. Definitivní výsledky budou v okamžiku, kdy zpracujeme výsledky posledního volebního okrsku. Nicméně dá se předpokládat,
předpokládat, že jak to je obvykle, že ty velmi rychlé volební okrsky z malých volebních obvodů, které jsou blízko přebíracího místa, by mohly předávat výsledky někdy kolem 14. hodiny 20. minuty, nicméně to je velmi malý podíl voličů. Asi ta podstatná část výsledků bude přicházet mezi 16. a 17. hodinou a když ten řada neočekávaných překvapení, pokud se týká účasti voličů i úspěchu jednotlivých, zejména menších stran, tak přesto se domnívám, že do 20. hodiny v sobotu bychom měli mít zpracováno 99% volebních okrsků. A to obvykle bývá chvíle, kdy už jednoznačně lze usoudit, kdo se stane vítězem, kdo poražený ve volbách. Nicméně z hlediska zpracování tentokrát můžeme očekávat, že ani 99% nemusí znamenat, zejména menší strany, které budou zejména bojovat o 5% podíl, znamená o tu hranici, kdy se mohou dostat do poslanecké sněmovny. Tam to může být napínavé do poslední chvíle, můžou rozhodovat stovky hlasů. A samozřejmě některé ty subjekty nebudou kandidovat v celé České republice. My si podrobně, tak jak budou přicházet informace, budeme toto upřesňovat. Stanislav Drápal je místopředseda Českého statistického úřadu a já děkuji, že jste přišel. Nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou. Už tu máme další téma. Barmská nositelka Nobelovy ceny za mír Suči, která do Prahy přijela na konferenci Forum 2000, dnes mluvila s předsedou Senátu Milanem Štěchem z ČSSD. Pane předsedo, dobrý den. Dobrý den. O čem jste si povídali?